večer. Ano, pochopili jste správně, řeč bude o sexu. Vidím ty roztažené zorničky a vaše vilné pohledy, ale musím na úvod říct, ne, já nedělám terénní výzkum v nočních klubech a ani ta otázka na závěr nebudou žádné pikantnosti na váš partnerský život. Já totiž studuji sex na úrovni buněk. To znamená, že realita je o poznání nudnější než ty noční kluby, protože to znamená, že noci trávím u mikroskopu a koukám do mikroskopu. Naštěstí ty mikroskopy mám takové už jako lepší, ne takové ty, co si pamatujete ze školy, ale mikroskopy, jejich cena přesahuje cenu rodinné velké za Brnem. No a takovýhle už takové fancy mikroskopy je pro mě klíčovou dírkou, kterou se můžu dívat na tajemný život hlavních buněk a to, jak vzniká nový lidský život. No, občas si připadám jako šmírák, protože dívat se na ty nejintimnější momenty lidského života asi není úplně ode mě vychované, ale prostě mě to baví. A ať už si o mě teď myslíte cokoliv, ať už má váš postoj k reprodukci aktivní či pasivní, tak splynutím spermie a vajíčka jsme všichni z nás vznikli. To bylo úplně na počátku. Protože to pozoruju, tak vám řeknu, je to dost bizární rande. Protože takový malý pulec, spermie, jo, hlavička 5 mikrometrů, nikde nic, genetická informace zbalená na cesty, si namlouvá buněčného giganta. Vajíčko, kulička, již průměr je větší než 0,1 mm, což je šířka lidského vlasu, to znamená, že ji můžete opravdu vidět okem, utvrzují. Tady tahle kulička je doslova nadupaná živinami pro budoucí vývoj embrya, protože prvních pár dní embryo skutečně pojede jenom na mamičinu kreditku. To, co vajíčko naspořilo, to z toho embryo pojede. No, je to opravdu magický okamžik. Já jsem se tohle studiu dostala díky doktorátu na Masarykově univerzitě. Tehdy jsem studovala embryonální kmenové buňky. Buňky vyňaté z raného embrya preimplantačně, ještě než se embryo zanoží do matčiny dělohy. Tyhle ty buňky totiž mají schopnost dát vzniknout jakékoliv buňce lidského těla. Takže pokud máte třeba Parkinsonovu chorobu, nebo Alzheimera, nebo třeba infarkt myokardu, nevadí. Poškozené buňky vyrobíme v laboratoři a dodáme na míru. No, takhle to zní hrozně ideálně. Ve skutečnosti je trošku komplikovanější. Já jsem studovala, jak se lidské embryonální kmenové buňky mění, když je množíme v laboratoři. Protože všechny buňky množené v laboratoři podléhají změnám. A já studovala, jak se mění genetická informace. A povím vám, protože jak jsem koukala do toho mikroskopu, viděla jsem tam dost skandální věci. Opáčkuju. Pamatujete, každá slušně vychovaná buňka, dřív než se rozdělí, tak zdvojí genetickou informaci, rozdělí své zdvojené zreplikované chromozomy do dvou dceřiných buněk. Takhle to má být. To, co já jsem viděla, bylo něco docela odlišného. Některé buňky se dělily na tři, na čtyři, pak fúzovaly. Některé buňky měly třikrát, čtyřikrát větší obsah genetické informace, než by se slušelo. Skandální. Já teda byla dost pohoršená, protože jsem člověk dost organizovaný, takže mě to teda dost vadilo. Protože mě to dalo dost práce se naučit všechny ty kontrolní mechanismy, jak si buňka hlídá, buňky všechno, než vstoupí do buněčného dělení. A tady? Totální chaos. Dobře, něco podobného můžeme vidět u rakovin, ale u buněk, které stojí na samém počátku života. No, mě to opravdu šokovalo. A pozor, nejenom, že embryonální kmenové buňky, nebo obecně embryonální buňky, nějak zvlášť teda nezvládají umění buněčného dělení. Ještě už řada z nich už začíná svůj život se špatným obsahem genetické informace, protože vznikají oplozením geneticky abnormálního vajíčka. Už u žen, které jsou mladé, což dobře, tak se shodneme, že je to do 30 let. Dobře? Už u těchto žen jedno z pěti vajíček je geneticky abnormální, má špatný počet chromozomů, já neuplodní, no. No a tak s rostoucím věkem procentovaných kusů ještě stoupá. Dobře, tak o tom se dočtete v každém ženském časopise. Ale proč? Mě to hrozně zajímalo a osud mi dopřál pracovat na projektu, který si kladl za cíl poprvé zobrazit, co se to v lidské vajíčku vůbec děje. K jakým chybám tam dorazí? Proč jsou lidská vajíčka tak často a neuplodní? Protože, teď vás to možná překvapí, ono se to vážně doteďka nevědělo. Prostě všichni to přijímáme jako fakt, ale proč? My vůbec nevíme, navzdory tomu, jak je asistovaná reprodukce, čeho všeho dosáhla. My pořád vlastně nevíme, co se v těch reprodukčních buňkách a v daných embryích děje. A prakticky všechno, co o savčí reprodukci víme, je založeno na pokusech na myších. Myši jsou
pracuje báječně. No, ale je tu jeden problém. Oni totiž jsou u nás, co se týká reprodukce, strčí hlavě do kapsy. Jo, oni se fakt množí rychle a prostě mají řadu potomků, to jako my na nás vůbec se nemůžou hrabat, jo. My jsme dost, jako to se týče reprodukce, jako živočišní dob, jsme na tom dost mizerně, to vám povím. No jenom, že zkoumat lidské buňky nebo lidské gamety, pohlavní buňky, to je z hlediska legálnosti a etiky dost žhavá půda. No jo, jenomže lidi a myši opravdu nejsou stejní. To prokázal i můj výzkum na lidských vajíčcích. Na rozdíl od myších vajíček si totiž ta lidská vůbec nedělala jakoukoliv hlavu s kontrolou genetické informace. Prostě šla u něčného oddělení, aniž by se namáhala srovnat chromozomy, což je teda fatální chyba. Napřed si srovnám chromozomy, pak rozdělu na lidské vajíčko, prostě tak nějak plus minus chromozom sem, chromozom tam. No jo, jenomže pak vznikají geneticky abnormální embrya, ať to je často původem neplodnosti, nebo opakovaných potratů, anebo v tom nejzávažnějším případě genetických chorob, jako je Downův syndrom. Ve světle toho, co jsem vám povedala, už možná tolik nepřekvapí informace, že přes 70% počatých lidských embryí je neživotaschopných a nedá vzniknout zdravému jedinci. Je potraceno, zaniká bez toho, že by si ho vůbec žena všimla, protože je to v těch stádiích ještě než se zanožuje do tělu. Prostě maximálně zpožděný cyklus. Absolutně nepozorováno. Jenom 30% počatých embryí dá vzniknout zdravému lidskému jedinci. Ohromující číslo, teď si možná říkáte, jak je možné, že my, páni tvorstva, jsme tak na tom mizerně, co se reprodukce týče. Jedno z možných vysvětlení je to, že u lidí jednak tedy dáváme přednost kvalitě před kvantitou, co se týče potomku, aspoň většina z nás, ale pravděpodobně existoval takový evoluční tlak na to být super úspěšný v rozmnožování. Protože na rozdíl od druhů, které mají na rozmnožování jenom týden, my si to tak pěkně rozložíme po roce. A možná taky historicky nebylo pro ženu tak skvělé, tak výhodné být superplodná. Každopádně, jestli mě něčí poznamenalo to studium raných fází lidského života a vzniku pohlavních buněk, tak je to, že narození zdravého dítěte by nemělo být bráno jako samozřejmost. A že neplodnost je nemoc. Někdy se dočtete, že je to nová nemoc. Není. Byla, je a bude. Umělé oplození, technika asistované reprodukce dokážou pomoct mnohým, ale nikdy nedospějeme do stavu, že bychom mohli pomoct úplně všem. Dítě taky není produkt, který byste si mohli přijít do IVF kliniky koupit. Může pomoct, ale nemůže zachránit všechno. Já často taky přemýšlím o životu jako o takové velké loterii, hře v kostky. Aspoň když si vzpomenu ty rané počátky života. A my všichni, co jsme tady, jsme vlastně vyhráli tu hlavní cenu, kterou je život.